Príjemné dobré ráno z nádherných Belianských Tatier. My sa práve teraz nachádzame v obci Javorina. A jdeme se podívat do Bachledovy doliny na jeden 4hvězdičkový hotel. Alež mně je úplně jasné, že to, že vyzeráme tak, ako vyzeráme, určitě nebude náhoda. Přesně tak, my se právě teď nacházíme před jedním prezidentským polovnickým zámečkem, kde se údajně odehrál jeden z největších příběhů lásky mezi knížetem Hohenlohe a obyčejným děvčetem Otýlií. Je mi jasné, že zo mňa si urobil služku. Kika, každému podle zásluh. Idem upratovať. A já hodnotit. Náš hotel sme otvorili v roku 2009 a našou klientelou sú hlavne rodiny s deťmi. Kolik tady máte pokojů? Izieb máme 24. 24, to znamená odhadem 70 až 80 lůžek, je to tak. Sedačka, LCD televize, tady bude určitě minibar, ručně malované skříně. Ty jsou zajímavé. Vyhovujú ti izby? Všetko v poriadku? Áno, všetko je v poriadku. Teším sa, aj fén majú na izbe, že? No, Hej, vidím. Trošku. Dobrý účes máš. ďakujem. Ako dlho ste vy dvaja spolu? No už 22 rokov. Už naši rodičia sa poznali. Ale nebolo to dohodnuté manželstvo, hej, že by rodičia? Nie. Koukám na krásný strop, taky asi zřejmě ručně malovaný. Velmi příjemné, ručně vyráběný, vyřezávaný a malovaný nábytek a proto já hodnotím 4 hvězdičky z možných 5. Já se nacházím v hotelové restauraci. I tady je všechno ze dřeva. Snídaně se podávají formou bufetu a na večeře většinou tematické menu a jdeme se podívat do kuchyně. Tohle to vypadá jako nějaký houby. To sú hryby s cibuľkou a Houby je z vašich lesů. áno. Vy ste tu všetci tak pekne poobliekaní. Sme oblečení takto, lebo je to dobové a hlavne tradičné. To znamená, že horec, ktorý sa hodí k Tatram. Cínový kráľ, čo je na tom pravdy? Je to iba legenda, alebo je to naozaj? Je to naozaj tak? Čiže on tu bol zaľúbený do služky? Tak povediac áno. Veríte na lásku? Samozrejme, že verím na veľmi vzácnu, zázračnú lásku. A ste zaľúbení, Radko, teraz? Možno, že áno, šťastie, neviem. Veríte na veľkú lásku? Samozrejme, musíme veriť v rozprávky. Ja som 25 rokov vydatá šťastne, takže určite hej. Jídlo hodnotím jako celkový zážitek, to uděluji 5 hvězdiček z možných 5. Tady jsem našel hotelové wellness. Tady vidíme dlouhou vyhřívanou relaxační lehátko. Měly by se nacházet 3 sauny. Jedna infra, tady se nachází finská sauna a konečně parní sauna. Rodičia poslúchajú? Teraz tatino nebude počúvať? Tak hej, celkom. Poslúchať deti treba. Áno, idú Vianoce, aby sme my niečo dostali pod stromček. Wellness je menší, ale útulné a já hodnotím jako 3 hvězdičky z možných 5. Největší atrakcí této lokality je samozřejmě toto lyžařské středisko, které se nachází jenom pár metrů od hotelu. 10 kilometrů sjezdeckých tratí, 18 kilometrů běžeckých v Bachledově dolině, no a nedaleko odsud by se měl nacházet i jeden polovnický zámeček, který je ve správě hradu Slovenské kanceláře. A protože jsme v Tatrách, této lokalitě nemůžu dát jiný počet než 5 hvězdiček z možných 5. Aké bude celkové hodnotenie? Já mám radost, že můžu jednoznačně říct, že tento hotel prošel. A ja musím povedať, že som si inak v celku zvykla na to byť služkou, ale že nepotrebuješ ničo upratať doma? I já tě musím pochválit a Kika, víš co, každá ruka se hodí. Vidíte, a s týmto ja musím pracovať. Každopádne o týždeň sa so zľavovou políciou vidíme opäť, ale ešte predtým poprajeme Krásne ráno.